Ahoj, dámy a páni, vítám vás u dalšího videa. Dneska si otevřeme dva boxíky, aby jsme něco mohli přidat na absolut. A sice Creed Cutty 22-23, kde budeme mít jeden podpis. A letošní MVPčka, který jsem taky ještě neotvíral. Takže přidáme nějaký nový karty do sbírky a na absolut. Snad na absolut už jsem dlouho nic nepřidával, začíná jsem tady kapku koupit. Ale zase postupně budeme přidávat. I na shop nějaký karty budeme přidávat. Z NFL, baseballu a UFCčka, basketu. Otevřeme si nějaký basket. Jelikož basket nám jde taky do finále, NHL taky. Minule jste koukali na break Parkhurst Champions, tak jsem říkal, že si myslím, že do finále postoupí Dallas na úkor Edmontonu, že mají lepšího golmana. A Stuart Skinner mě asi tak nějak vyslyšel, protože na dnešek v tom šestém zápase stačilo Edmontonu 10 střel na to, aby vyhráli 2-1 a postoupili do finále. Takže Stuart Skinner překvapil mnohé, by se dalo říct. Každopádně nejvíc lítal je Vítčova Pavelského z Dallasu, který už možná odehrál poslední sezónu. Takže ten už šanci na pohár asi mít nebude. Každopádně zpátky k MVP. 20 balíčků po 8 kartách. A je to ta levnější série, vlastně bych řekl nejlevnější asi. 20 balíčků po 8 kartách, ale samozřejmě si tady najít podepsané karty, je tady Rocky Redemption Conrad Bedard, si myslím. A můžou tady být i paralelní karty až do limitu 5. Ten se mi teda ještě nikdy z MVPček nepodařilo vytáhnout, tu Black paralelní verzi, ale řadovky jaká klasika posledních let, Max Jones. Za ním hned Trevor Zegras, takže hned dvě karty do kachní letky, Brett Marchand, Zach Pirice, takže jsem ikonickým dresu Islanders, nebo ikonickým, spíš nejvíc hejtěným, i když mě se docela líbí tady ten dres. Ice Battle, ta bude v každém balíčku asi jedna, si myslím. Shea Theodore, Tarasenko, který dával vítězný gol proti Rangers. Tady ještě v dresu St. Louis. A Ice Battles teda Andreas Anastasius, Chicago, a tady máme Alternate Threats v Gold verzi. Filip Forsberg, Roman Josi a Jussi Saros, to bude nějaká ta Sparky Gold. V minulých ročnících ty Ice Battles bývaly vzadu teda. Jako poslední karta, teď to vypadá, že jsou uprostřed balíčku. Každopádně je se Pujarvi. Checklist, Igor Šesterkin, jednoznačně nejlepší hráč Rangers. Jacob Slavin, Ice Battles Nikola Ehlers. Vzadu Travis Konečný, Anthony Panarin. William Nylander a další insert Trevor Zegras, Stars of the Ring Trevora Zegrase, takže i do kachní sbírky bude insertík. Ty poslední tři karty ze zároveň si vždycky můžete vyndat. Miles Wood, ještě v dresu Diablu, Jeff Skinner, Nikita Kucherov, Kevin Fiala, Sean Durzi, rakíčko Samuel Bolduc, Ice Battles, Quinn Hughes, a MVP talent, Tyson
Foster, Philadelphia Flyers. Je to vlastně design podobný roku 2003, si myslím, že, tady, že tam byly takový podobný, když tady píšou. Tady nepíšou nic. No podle mě je to podobně jako ročník 2003, 4. Tam byly podobné talenty. Viktor Arvidsson. Little Vanen. Riley Smith. Sergej Bobrovský. Leon Dreisaitl. Nazem Kadri. Ice Battles, Rasmus Ristolainen a Ice Reps, Bo Horvát. Ryan McDonagh, Jan Kane. Simeon Varlamov, Wenberg, Matěj Tkačuk, rokíčko Luke Evangelista pro Nashville, a hrám rokíčka tady, Ice Battles, taky rokíčko William Dufour, a další Alternate Threads, a McDavid, Daniel Nurse a Stuart Skinner. To je pěkná sestavička z Edmontonu. Tady máme první silver script. Lucas Raymond, Mark Stone, Victor Hedman, Filip Grubauer, Tage Thompson, Rasmus Dahlin, Brock Besser, Ice Battles a Silver Script, Morgan Riley z Toronto. Jordan Eberle, Norman Jossi, Matt Dumba, Dylan Cousins, John Klimberg, Ross Colton, Ice Battles, Alex Ovečkin a další Stars of the Ring, Steven Stamkos. Myslím, že je taky bez smlouvy Stamkos zatím, nebo že mu končí smlouva 1. červenci. Uvidíme, jestli bude pokračovat v Tampě, nebo kam jeho kroky povedou, i když byla by to škoda, kdyby nedohrál v Tampě. Donskoj, Verensky, Kyle Makar, Martin Jones, Patrick Kane, Austin Matthews, Ice Battles, Jakub Vrána. No, my taky uvidíme, kde skončí. Hrává na farmě sezónu, tak uvidíme, jestli po něm někdo šáhne. A MVP talent. Pět filka, James Van Riemsdyk. Ty MVP talent můžou být taky v limitu. Tady mám 25. Gibsona. Tady jste Jones, Vít Pastrňák, Jack Roslovič, Cole Caulfield, Filip Forsberg, Artičko, Jackson Stauber, Chicago, nevím, jestli si pamatujete, ale myslím, že to byl Europe Stauber, Los Angeles Kings, nějakých 90. letech.
Myslím, že nějaký jeho karty mám. Ice Battles, Jacob Truba a Ice Reps Gold verze Logan Couture pro San Jose. Mikhail Sergachev, Jay Gensel, Flower, Adam Fox, Morgan Riley, Elias Lindholm, Ice Battles, rotíčko pro Edmonton, Vincent Desharnais a Silver Brady Skay z Caroliny. Tak to byla půlka boxy. V každém boxu by měla být jedna lepší karta. Nebo jeden nějaký lepší hit, tak uvidíme. Myslím si, že ho tady ještě nemáme. Tyler Seguin, Brandon Saad, Debrinket, Adrian Kempe, Chris Kreider, Aaron Ekblad, Ice Battles, Josh Norris, Adam Fox na Silver skriptu. Taylor Hall, Rick Carlson, Richard Rákel, Patrick Laine, Moritz Seider, Max Domi, Ice Battles, Robert Thomas a další alternativka, tentokrát další finalista konference, tentokrát poražený, Dallas, Tyler Seguin, Ryan Sutter a Jake Oettinger. James Reimer, Jordan Kyrou, Vítěk Vaniček, Jordan Bennington, tak to je brankářský balíček, Kevin Hayes, Jaroslav Askarov na checklistu, Ice Battles, Jake Mazin, další talent, další filka. Takže tady máme líhni talentů z Philadelphia, vynáte to Kevin Hayes. Jusse Saros, Tory Krug, Ben Barnes, Mitch Marner, Clayton Keller, TJ Oshie, Ice Battles, Mark Jones a Ice Reps, Jared Spurgeon, kapitán Minnesota. Jo, máme tady první die-cut. Jack Hughes. Doufám, že příští sezóně se mu vyhnou zranění a bude první ďábel, co pokoří 100 bodů za sezónu. Matsukaro, Brandon Point, Tomáš Hertl, Jonathan Quick, Rekíčko, Jona Kopanen, pro Boston, Ice Battles, Drake Batterson, MVP talent, další, tentokrát je to Luke Evangelista pro Nashville, takže rokíčko, limit 33 z 250, si říznutý růžek jeden. Kyle Palmieri,
Kenny Malkin, Chrisle Tang, Sidney Crosby, tady to je pittsburghský balíček zase a všichni mají ty stejné dresy. Typická. Ren Johansen, Matthew Barzell, Ice Battles a Selkičko, Matt Murray z Dallasu a Kyle Connor, Silver Script. První čtyři balíčky. Matt Duchene, Vincent Trocheck, Devon Taus, Andrew Kopp, Randall John Hopkins, Carter Hart, John Carlson, Ice Battles a Victor Olofsson, Silver Script. Cam Fowler, Meredith Kachuk, Jake Oettinger, ještě Jacob Vráček, za Columbus, Kirby Dach, Tristan Jerry a Ice Battles, tyhle brzy dres, paráda. A Stars of the Ring, Jonathan Huberdeau. Bohužel, jak je vidět, tak když se tady ta výměna nevyplatila tolik jako v Floridě, protože Matthew Tkačak zapadnul do té sestavy Floridy úplně neuvěřitelně. Spencer Knight, Claude Giroux, Sebastian Aho, Kevin LeBlanc, Jason Robertson, Jaden Schwartz, Ice Battles, Mark Edward Classic a MVP Talent, konečně někdo jiný než Filka, taky Elias Pettersson. Vancouver má poslední balíček, tak vidíme, co nás tady čeká. Vypadá to, že klasický insert. Milan Lučič, Tatcher Demko, Joel Eriksson Ek, Charlie McAvoy, J.T. Miller, rukíčko Arthur Silovs, nechytal v playoff, nechytal vůbec špatně. Nebo jako Ice Battles, Brad Marchand a Ice Reps, Jonathan Toews, to je klasická Silver. No, takový největší hitík asi Diecut MVP Talent teda, do 250. Tak jedna zlatá Alternate Threads a jedna ta Ice Reps byla taky zlatá. Nějaký ty rokíčka. Tři, pak tam bude ještě nějaký ty golmany. Golmany bylo dost docela do sbírky, takže spokojenost. Plus i nějaký kachny, dvě Ice Battles, taky dobrý docela. No a teď se podíváme tady na tom Clear Cut 22-23, je to takový boxík hop nebo trop po jedné kartě. Ale na druhou stranu je to boxík za 2500, myslím, takže není úplně zase tak drahý. A myslím, že chytí samozřejmě super karty. To by to něčím zakrýt asi. To je nic, čím bych to zakryl. Bych tu kartu neviděl.
Jdu zakrýt bodíkama od paniny. A už jsem tam viděl asi helmu. Takže jedna karta. Podepsaná. A padá to na řadovku. Což je škoda, ale v hledišti vidíme Dress Dax. Ale bohužel na helmě vidíme logo Philadelphia. A je to Cam Atkinson. Philadelphia Flyers teda. Taková jakoby klasická řadovka. Podepsaná. Bude series. Jo, 21, 22. Takže to je dokonce. 21, 22. Karta. Takže Cam Atkinson. No akorát, se to vytáhnout určitě lepší jména. Ale Cam Atkinson něco málo samozřejmě odehrál, takže to není zas tak hrozný jméno. Tak jo, to je z dnešního hokeje vše. Mějte se krásně, skládejte básně a zase někdy. Ahoj.